Ahoj, jsme zpátky u BGM série za Philadelphia Flyers a čeká nás třetí kolo finále východní konference a nás čeká Montreal Canadiens. Já teď upravuju sestavu, že se nám vrátili po minulém kole zranění nějaký hráči. Do dalšího kola tady nastupujeme úplně bez zranění, s čistým štítem, to je super, mám radost. A doufám, že tedy tuhle sérii proti Montrealu zvládneme. Myslím, že to bude trošku těžší než proti Washingtonu. Já vám pak ukážu samozřejmě ty sestavy. Tak vidíte tady ještě tedy. Se udělám jenom Nedvídek, ano, levý křídlo, takže takhle vidíte, jak jsem to udělal, vlátil jsem tam Mastodena, který byl zraněný, obrana. Tam musíme samozřejmě místo Fina vrátit Petrovického, takže ten samozřejmě půjde jako náš nejlepší obránce, teď půjde samozřejmě do první obrané dvojice a trošku ty obrané dvojice se přeházíme, takže Petrovický, ale Delzo to samozřejmě bude taky dopředu, místo Šena a Šen, toho dáme místo McDonalda. Tak, bude hrát zonkou. Myslím, že takhle to by bylo dřív, nejsem si úplně jistý. No a v bráně by samozřejmě měl zůstat, já se podívám tady, jo, tady to zůstalo, OK. Tam hraje Petrovický v prvních obranných dvojicích v těchto speciálních formacích. No a brankář samozřejmě by tam měl zůstat Keller. Tak, je to tam. Takže můžeme se vrhnout tedy na zápas nebo za sérii proti Montrealu Canadiens. Já vám ještě ukážu samozřejmě jejich sestavy. Psali jste mi, že si mám na ně dá pozor, samozřejmě je to velmi dobrý tým, ale musím vás upozornit, že už tam nehraje Tomáš Plekanec, teď mi to vypadlo to jméno, protože už jsme přesně v roce 2021 a Plekanec nehrál v New Jersey Devils, když jsme hráli první kolo. Já mám pocit, že tam byl, nechci se teď dívat, ale myslím, že to tak bylo. Takže pojďme se vidět Montreal Canadiens, je tam Pacioretty stále, Galchenyuk, to je jejich první formace, no ale jinak podívejte se, ještě tam Gallagher, no ale jinak tam žádného extra útočníka nemají. Ale mají ty tři další útoční řady mají v celku vyrovnaný. Všechny hráči kolem 81, 82 hodnocení, ale žádný hvězdy, kromě těch dvou v první léně tam vyloženě nejsou. Takže to je dobrá zpráva, no ale podívejte se. PK Subban je teď asi nejlepší obránce v lize a je v první obraně dvojici a s Demirsem to je dobrá obrana dvojice a zbytek takový průměr. Takže obranu, já myslím, že PK Subban ten bude asi problém pro nás. No a brankář, a je tam stále Carey Price, má hodnocení 89, o jeden bod lepší než náš Keller. Takže obrana a brankář, to jsou jediný asi dva kameny, který budeme se překonat, který budeme se zbořit. Jinak si myslím, že ta obrana by neměla být pro nás příliš nebezpečná. Já se podívám ještě na zranění, jestli má Montreal třeba někoho ještě na marotce. Mastodon, ale ten už hraje u nás, takže my budeme hrát zdravý a Montreal taky zdravý. Takže to bude zápas obou týmů v plné síle. No, Montreal měl o něco málo, asi o jeden, o dva body lepší statistiky v základní sezóně, takže začínáme na jeho ledě prvním zápase. Takže pojďme na to. První zápas v finále východní konference proti Montrealu Canadiens. Hrajeme tedy v jejich forum, nebo jak se jmenuje ta jejich arena. Pojďme na to. Fanoušci, držej palce. První třetina je tady. A veden 2-0. Manjie Payne nad Delzoutou. Manjie Payne pokračuje v té skvělé sérii. Máme, je to 10-7. Pojďme do druhé třetiny. No. Au, zase zůstalo to stejný. Máme ale stále střeleckou převahu. Je to dobrý, je to dobrý. Pojďme dál. Střílej hodně na bránu. Teď musíme se ubránit výborně. Přesilovka. Nevyužili jsme. Tak, a už se chýlíme ke konci, já myslím, že to udržíme. A ještě jeden Moiny Hendal gol do prázdný brány, no a vítězíme. 3-0, Keller vychytal nulu v prvním zápase téhle série. To je moc dobrý výkon a hlavně důležitý výsledek. Vždycky je dobrý se dostat do vedení v té sérii, pak se hraje přece jenom líp, než naopak, když se musí dotahovat. Takže to mám velkou radost, že jsme tenhle první zápas na ledě Montrealu zvládli. Vidíte, zdělo za to straka, dva body si připsal, to je dobrý výkon. No a byli jsou oba dva brankáři, samozřejmě chytali skvěle. Keller 30 střel pokryl, to je hodně dobrý výkon. Po tým trošku, nechci říct rozpačitý, ale trošku pouštěl víc gólů v té sérii proti Washingtonu, tak já doufám, že teď se rozchytá. Pojďme do druhého zápasu, žádný zranění jsme tam neměli. Takže můžeme jít do zápasu číslo 2 na ledě Montrealu. První třetina a vedeme 1-0. Jonathan Drouin překonal Price. 12-8 počet střel proti druhé třetiny. No a 2-2. Tak teď jsme se přestříleli. Sheffield na druhé straně Thomas a McElhinney. No a ve třetí třetině se tady rozhodne. Tak pojďme na to, střílejme hodně, 27-27 a výborně, Joeli Quirtanen. Druhá lejna, 3-2 vedeme, tak co, udržíme to nebo ne? Keller chytá
Dá zatím docela dobře. Kellere, vydrž to, vydrž to. Dejme ještě jeden pojišťovací gól. Je to tam, takže 3-2. Díky gólu Jakea Virtanena jsme rozhodli druhý zápas. No a mám velkou radost tedy, že si vezeme na domácí led, na třetí zápas, dvouzápasový vedení. A bude se nám hrát hodně dobře před domácími fandy. Tak, teď samozřejmě, aby se nám nikdo nezranil, a pojďme se podívat tedy opět na statistiky zápasu na hvězdy utkání. Druhen Virtanen, Stracha zase bodoval. Vidíte to sami, Virtanen jako hvězda zápasu, taky dva body. Keller chytal, já myslím, že hodně dobře. Takže mám velkou radost, že si do zápasu číslo 3 na domácím ledě vedeme dvojzápasový vedení. No a vypadá to zatím hodně dobře. Já si myslím, že letos se do toho finále snad dostaneme, ale nechci to samozřejmě zakřiknout, zaklepu to takhle. Tak a pojďme do zápasu číslo 3 na domácím ledě, fanoušci střílej, bez zranění jsme, takže jdeme do první třetiny, pojďte teď! 1-1, OK, Michael Heaney a Jonathan Drouin opět překoná Price, že jdeme do druhé třetiny, Montreal má trošku převahu střeleckou, druhá třetina teď a vedeme 2-1, Jonathan Drouin zase, Drouin dneska nechytá, střílí dobře, ale bohužel Montreal Demirsem vyrovnává. A Pečerety oprací zápas na 3-2. Pojďme kluci vyrovnat. Střílej mi hodně na bránu. Tak co Menže Payne, teď by si mohl dát gól. No. Tomas, bohužel, Christian Tomas dal čtvrtý gól. No a tenhle zápas tedy prohráváme poprvé v tomhle finále východní konference. A trošku si na to komplikujeme, ale zatím vedeme 2-1 v téhle sérii. Nedá se nic dělat, každopádně musíme to smít ze stolu, z mysli, na zapomenout tuhle prohru a jít do zápasu číslo 4, zase nabuzený a doufat, že ten zápas čtvrtej nějak dáme na naši stranu. Takže viděli jste, podívejme se na hvězdy utkání, druhé dva góly, ale nestačilo to, nevadí. Tak jenom, aby se nikdo nezranil. Super, žádný zranění, to se snad ještě dlouho nestalo, tak já to nechci tak křiknout, ale zatím tedy máme plnou sestavu, máme nejlepší síle, tak pojďme na to. Zápas číslo 4 na domácím ledě, první třetina, pojďme na toho kluci, 2-1, Menže Payne, konečně Petrovický a dál snižuje, výborně. Pojďme do třetiny, Montreal má střeleckou převahu, nevadí a stále jsme udrželi tohle skóre díky Kellerovi asi a třetí třetina je tady, takže teď doufám udržíme. Tak, střílejme hodně, ale vypadá to, že Montreal taky střílí docela dost. Takže nezdává se, ale je to tam, Mastonen, 3-1 a já si myslím, že je rozhodnuto. Já myslím, že to je tady, ale vyhráli jsme zápas číslo 4, takže v téhle sérii vedeme už 3-1 na zápasy, no a jsme tedy jeden zápas od postupu do finále Stanleyho poháru. To by bylo výtečný po tom loňským spackaným playoff, kdy jsme vypadli hned v prvním kole, tak si myslím, že naši fandové si to zaslouží a i tenhle tým si to zaslouží. I vy na YouTube, který fandíte a držíte palce tomuhle týmu, že si to zasloužíte, aby tenhle tým se dostal do finále Stanleyho poháru. Já jsem teď přeskočil hvězdy, nevadí. A teď jsme tady krůček od toho postupu. Tak pojďme, stačilo by zvládnout třeba tady ten zápas na ledě Montrealu, ale není to pro nás úplně kritický. I kdybychom teď prohráli, tak máme ještě pak další dvě šance. Takže ale pojďme do toho naplno. Zápas číslo 5 na ledě Montrealu. A pojďme do první třetiny, nebudeme to zdržovat. Jdeme na to! Teď! 2-0 prohrám, Leblanc a Weidman, tak to nevypadá dobře, pojďme tady do druhé třetiny, ale máme dobrou střeleckou převahu, pojďme, vydržme v ní, a stále 2-0, ale drtíme, tlačíme, ale ne a ne, teď tenkrát Price chytá dobře, ale přesilovka, ne, nevyužili jsme ji, tak co, au, Virtanen, 2-1, máme naději, no už se nám chvíli ke konci, dejte někdo, wow, Honka, 24 sekund před koncem, vyrovnáváme a prodlužuje se, musíme se ubránit, ubránili jsme se výborně, tak co, Drouin, kapitáne, ještě další přesilovka Montrealu, ubránili jsme se, no, tak vypadá to, blíží se konec prvního prodloužení, nerozhodlo se, je tady druhý prodloužení a vítězíme, Jonathan Drouin, kapitán, rozhodl tohle utkání, no a postupujeme do finále Stanleyho poháru po dvou letech opět. No já mám velkou radost, oddech jsem si. Opravdu tenhle tým je rozjetej. A já podívám se, doufám, že se teď nikdo nezranil. A pokud to dopadne dobře, tak si myslím, že máme velkou šanci na ten Stanleyův pohár. No. Tak druhý zahrál skvělý zápas. Virtanen taky, podívejte se, Keller taky chytal skvěle. 39 zákroků si připsal. Takže opravdu celý tým šlape jako hodinka. Je vidět, že v každém kole se prosadí jiná lajna. Jo, teď to byl Virtanen docela slušně tady v té sérii. Keller chytal výtečně. V té předchozí sérii proti Washingtonu se první lajna byla úplně rozjetá.
Tak a já to odsimuluju pár dní. Nikdo se nezranil, to je strašně dobrá zpráva. To se nám, to je ta poprvé v playoff, kdy se nám nikdo nezranil takhle v jedné sérii. No a proti Winnipegu, to je docela překvapení. Ten měl stejně výher jako my v základní sezóně, bude to docela asi vyrovnaná série. Každopádně teď už se můžeme uklidnit, dáme si do pohody, můžeme si dát panáka nebo nějaký oslavný drink a podíváme se jenom na statistiky našich hráčů a vám pak ukážu ještě ten strom playoff. Takže mě bude zajímat tady opět, jak se vedou naši hráči po tomhle třetím kole playoff. Tak, se podle bodů. Druhen 30 bodů, 2 body na zápas, 15 zápasek. Benjepin 23, Scheifele 20 bodů, vidíte, že Benjepin má 13 gólů, asi nejvíc. Straka a Honka, ty mě dělají velkou radost, oba dva. Virtanen 7 gólů a 11 bodů, výtečný. Já vám to takhle ještě přejedu. Opravdu, tenhle tým je neskutečně rozjetý a já si myslím, že ta šance je dobrá, ukážu i plus minusy, i když teď to ani řešit nemusím, opravdu hrajeme dobře, nemá cenu nic, nebudu rozhodně žádný sestavy teď měnit, pokud se nám nikdo nezraní. A ještě se podíváme na brankáře, já si myslím, že Keller si v tomhle kole trošku zlepšil statistiky a je to tak, já myslím, že to číslo teď je kolem 2 gólů na zápas a skoro 93% úspěšnost, takže trošinku se teď zlepšil, vychytal tu nulu, to byl docela důležitý zápas, ten první v téhle sérii. No a na závěr tohohle videa se podíváme na strom playoff a podívejte se tedy Winnipeg, jak se dostal přes Anaheim, pak přes St. Louis a na prvním kole vyřadil Dallas. Takže Winnipeg, docela budu zvědavý, jestli tam je, já nevím, ještě Pavelec, jestli tam je Evander Kane, no já už vůbec nevím. Podíváme se na to příště. Tady vidíte ještě východní konference, ať vidíte, jak to tady dopadlo. No a já se budu těšit na finále Stanleyho poháru za Flyers. Díky moc za pozornost, mějte se a čau.